Hřiška. Jan Sýkora byl v uplynulé sezóně nejproduktivnějším plzeňským hráčem. Pozor teď na tuhle střelu a je to David Sklenička, který koriguje skóre a snižuje na 2-3. Sklenička dává svůj první gól v letošní sezóně Tipsport Extraligy. Připisuje si svůj druhý kanadský bod. Trefil to přesně mezi betony Marka Čiliaka. No a samozřejmě tenhle zápas znovu dostává nové grády. Už je to jenom o gól. 4 minuty a 41 sekund do konce druhé třetiny.